večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dámy, vy jste poslední soutěžící. Užijte si to, protože my si to užijeme určitě a trošku už máte u nás vyhráno. Kuci a holky, poslední číslo. Pojďte. Wow. Děkuji. Je vidět, že se už hodně těšíte domů. A není to tím, že bychom se těšili domů, ale jsme šťastní prostě, že přišel zase někdo po dlouhý době, kdo má opravdu talent. Ode mě máte ano. Ano. Třikrát ano, postupujete. Děkujeme.